Jmenuji se Lucie a už 4 roky buduju sociální podnik Skoby, kde 90% tvoří lidé se zdravotním znevýhodněním. U nás nacházejí práci, podporují místo, kde můžou znovu věřit sami sobě. Vyrábíme poctivou kombuchu, která pomáhá zdraví i duši. Teď jsme ale přišli o velkého odběratele, ne naši vinou. Máme plné sklady kombuchy a rozjednané nové spolupráce. Ale než se rozběhnou, neudržíme všechna pracovní místa. Nechceme ji vylít, chceme ji vypít s vámi a díky tomu překlenout tohle těžké období, dokud nenajdeme nové odběratele. Pomozte nám tedy udržet náš tým, naši práci i náš smysl. Podpořte Skoby. Naše práce dává smysl, tak nám prosím pomozte zvládnout toto těžké období. Díky vaší podpoře to zvládneme. Děkujeme. Že jste s námi. Nastavený.